Pro takzvanou suchou přípravu a především nabírání potřebné fyzické kondice bude všem hokejistům AZ, malým i dospělým, stejně tak krasobruslařům všeho věku i pohlaví, od poloviny března roku 2014 sloužit nová multifunkční tělocvična v areálu K+K Pnehu Arény. Slavnostnímu zahájení jejího provozu byl přítomen primátor města Zdeněk Osmančík, prezident AZ Jaroslav Mrověc, hokejisté, trenéři, krasobruslaři a další hosté. Rekonstrukce tělocvičny byla umožněna dotací 2,5 milionu korun z Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy a byla provedena v rekordně krátkém čase 3 měsíců. Jednotlivá náčiní i nářadí si hned na poprvé vyzkoušeli mladí AZťáci i krasobruslaři pod dohledem svých trenérů i dospělých vzorů. A nutno dodat, že všichni si zařízení tělocvičny pochvalovali. Slibují si od ní nejen zkvalitnění přípravy, ale především zvýšení fyzické kondice, což by mělo mít přímý vliv na jejich výkony.